Yo. Raz, dva, 8.3. 365. O 10 ráno mi zvoní Lukaso. V tú chvíľu práve pijem expresso. Beriem ho dolu, dáme si pexeso a každý bude repovať podľa svojho parteso. Žiadny grimaso, ale je tu Piro, Metodej a Boh už je trochu mimo. Dneska MDŽ, tak posílam žene pusu. Je to v rámci môjho viesneného vkusu. Dám si slova znova doopak a naopak. Ja tu budem dneska poprvýkrát freestylovať. Toto je prvá session na mojej verzii. Skús to pochopiť v mojej teórii. Vymýšľam ti slova znova a keď sa to nedarí, nevadí, furt to naladím. Kúknem na ten vav, už ma kámo končiť, lebo sme tu štyria. Tak poď sa vymočiť. 2012, 8.3. Další 365, teďka k tobě bracho letí. Piro, Lukaso, DLM a Metodej dávají čem, jo, který má děj. Pobavěj se lidi, který slyšej o 365 projektu už dávno věděj. Teď u počítače seděj a slyšej tyhle free styly, free styly. Slyšíš ten freestyle, žádnej guyless. 365, kam sto vles. Repro Studio a libeňský pes, dneska zabili to dnes. Jo, tak uděláme show, jo, ať se ty slova rýmujou tak přesně tak, jak se majmou. A zubou zapletenou z vodky. Věř mi kamaráde, 30 vteřin, žádný stopky. Pojď se podívat k nám do kopky za mic. Udělej to tak, aby to bylo cajk. Jedem si tu čistý slovní fight. Dneska pojedeme spolu, letíme high, jak se lidi mají. 365 přichází, nový svět se tu nachází. Je to vážně krutý, proto tady dneska jsme. Lukaso a nový výsledek na světě. Chápeš, nechápeš, stejně chápat budeš. Kam kudy půjdeš, tam se ocitneš. V Repro Studiu tady jsem nahrávám. Nejsem tu sám, kamarády tu mám. Hotový stol, dneska brácho rozsekám. Dnešní dnem všem tohle uzamykám. Zamykám tu vrata, z vrata a vrata. Potkal si asi dneska a freestylovýho kata. Takže dámy a páni, už o 10 rána sedíme tu na štúdiu, všetci a bavíme sa. Pretekol nejaký ten drink a vyhulila sa nejaká tá ganža. Takže dneska 8.3. Toto bol prvý voľnoštýlový session. Určite čaká aj 2., 3., 8., 50. No to asi ne, ale to je jedno. Tak počúvaj 365-ku, bav sa dobre a maj sa pekne. Lúči sa s tebou Bohuško, Metodej, Piro a Lukaso. 8.3. Ahoj!